videa. Je to zase Roblox. Už nic jiného nehrajeme než Roblox a bude Halloween. A tematicky jsem vybral halloweenský obíčko a dneska ho zkusíme dohrát. Nevím, kolik to má stage, ale obrázek. A prostě uvidíme, jak to můžeme dohrát. Trochu si slomíme zvuky. A prostě uvidíme, jestli to půjde dohrát. Snad jo. Jestli budu mít nějaký lagy, tak se omlouvám, protože moje podmínky na datech jsou moc těžký. A budu velice rád, když dáte odběr a like jako podporu. Dneska měla být premiéra, ale všechno se posunula kvůli kvalitě videa. Jaká byla hrozná. Tady jde vidět, že mám fakt mikrolagy. Je to propracovaný a já ještě mám málo nastavený. Co mi debilně nastavilo. Musím se na to juknout. Tomu já ještě stolu tady audio. No tak já se omlouvám za mikrolagy. Bývá ještě hůř. Třeba kdyby jsem to natáčel na mým notebooku, z toho videa máte skoro nic. Tady alespoň u toho videa máte něco. Školu dávám fajnově zatím. Jenom co mě asi minimálně vykostí učitel nějakého zvířat. Protože nemám hotový z toho nic, z toho pracovního sešitu jako v zvířat, protože co, já jsem to nestíhal. A já za to nemůžu, já se mu za to omluvím, mám toho dalšího dne a uvidíš. Když to nám dá práci navíc, tak já budu mít 2 práce. A budu to muset udělat do 2 dnů. Co tady máme? Bumbonky. Halloweenský mobil je to období. V Americe nebo i v Česku se dají sehnat, ale nevím kde. Je. Na 16% ze 100. Máme ještě dost procent pod sebou. Co vám asi můžu o mě říct, že videa budou vycházet málo, protože radši se začnu učit do školy a chci po sobě mít i fajnový život s mojí Zoukou, aby se mnou vydržela co nejdýl a já s ní. Většinou nechci podvádět nic, protože to se nedělá, holky se nebijou a takové. To nechci nikdy udělat. Protože nejsem typ člověka, který bije holky. A máme tady jsme se zasekli. Tak umřem. Intro dělaný sám, všechno si stříhám sám a top pítle. Je to, že hraju na mobilu a ne na počítači. A jestli si starší sestra opraví notebook, který dostal od táty, a přijde ten její notebook, který ho možná dostanu, jestli ne, tak budu stále natáčet na mobilu, asi ušetřím na nový notebook. A lepší, že by jsem pak natáčel i na notebooku a streamoval by jsem i na Twitchi. Na Twitchi nestreamuju na mobilu kvůli tomu, že byste z toho streamu nic neměli, že by to byly megalagy, které jsou taky menší mikrolagy, protože už můj mobil má něco za sebou. A
Kdo si toho ještě nevšiml, třeba spolužáci, tak mám praskovou kameru, si to už něco zažilo. Ještě co k tomu můžu říct, stejně na mě se někdo připojí na youtubera. Mám dost přátel, budu si vytvářet minimálně druhý účet na natáčení, nebudou tam robuxy nic. Chci to jet bez robuxů, obsat, hop, trvá to dlouho už. Budu mít druhý účet na natáčení, tam si budu přidávat málo lidí, protože asi nikdo tam asi málo. To by se mnou...